Vítejte u Soulforu číslo 72. Tento díl pojednává o tajemné závěti. Zanechal mi závěť, že prý mám otevřít a dočtu se tam, co všechno mi odkázal. Tak se těším. Milý vnuku, celý život si mne zlobil, neodkazují ti tedy žádný majetek. Aby si ale neřekl, že ti vůbec nic nedám, zanechávám ti alespoň něco. Alzheimera, dědičnou chorobu. Ten dědek.